Vážíš takovou cestu až... Vážíš takovou cestu až... Tak to jako to... To bolí. Proč se prohýbáš? No jo, to jsou zase ty. A když to tak hezky chodíš, tak... Je tak, ano, tak děkuju. Tobě se nedá. Jenom trochu. Takže na ňu trochu. Taky. Ještě u Javora. Vadí, tady to bylo pěkně teďka vystavené. Ježiš, tamhle.